Žhavá novinka od firmy Ezelab, která přímo konkuruje sadám Lansky a sadám DMT, teda úhlovým sadám, přesně řečeno. Já jsem si to tady připravil, protože bych to těžko montoval v krátkém záběru. Systém upevnění nože je stejný jako u Lansky a DMT. To znamená, že tam upevníme do svorky. Tady se přišroubují ty dva vodiče. Vlastně tohle je kov, tohle je plast, vypadá poměrně bytelně. A dál je to stejný jako u již zmíněných sad. Našroubuje se tyčka na brousek. Máme tady 3 brousky. Tohle je medium 400, fine 600 a super fine 1200 na dobroušení. Nasadíme. Teď mám úhel 25, já mám radši ostřejší, takže takhle je 20 stupňů. A jedeme takovou zmijovkou po celé délce ostří. Samozřejmě vystřídání stran, tahle strana bez rukojeti nepůjde tak dobře. Utíkám ze záběru. A to je celý systém broušení. Škoda, že má jenom 2 úhly, teda těch 20 a 25. Ale samozřejmě k tomu lze dokoupit klemu od Lansky za 300 a máte zase trošku jinou sadu. Ty brousky mně připadají velice dobrý. Jsou samozřejmě diamantový. Odhaduju, že vydržejí víc než Lansky. Jsou užší než u DMT. Takže výběr nám to neusnadní. Možná jenom ta lepší cena u Ezelabu.